Ahoj všichni, v dnešním videu si ukážeme, co tady nám Forza přinesla v 19. sérii novýho. Dneska pravděpodobně už vychází třetí video, takže jako dneska jsem se vůbec nenudil, to asi možná vidíte. A bude se hezky střihat, no. Jinak tady to autíčko, co vidíte, tak je nově přidaný. A měl jsem ho naposledy ve videjku, kde jsme si udělali to Rally Adventure, jako podívali jsme se tam. A jak vidíte z mýho vejfuku, tak to bylo předposlední videjko, který jsem vám sem hodil. A to je třeba ohledně toho našeho nového updateu, který teď konce ještě chvíli poslechněte. Jo, to co vidíte fakt přidali. Ale mnohem víc ještě můžete vidět, když tak v tom videjku. Nicméně, my jdeme juknout na to, co tady máme teda novýho v téhle sérii. Tahle sezóna mi přijde taková docela jako temná, ale i zároveň jako pouliční závody, takový jako hlavní téma mi přijdou. Midnights at Horizon, tady to máme jako hlavní téma. No a v půlnočním Horizonu můžeme získat za 80 bodů GT3 Porsche RS4 z roku 2012. Autíčko je to fakt fajn. Myslím si, že bychom do toho měli mít všichni garáži povinně, protože je to auto, který si přeje skoro každý člověk, opravdu. A je to zase Porsche, takže není co řešit. A vedle toho je za 160 bodů Aventador je. Ten Aventador je speciální tím, jak vidíte na obrázku, je bez střechy. A je to jediný unikát od Lamba, který takhle tady máme bez té střechy. Já zase trošku nostalgicky ustoupím a řeknu, že tohle auto bylo v Forza Horizon 4 jako odměnový auto za splnění toho ostrova pokladu, který tu máme v podstatě znova akorát v tom rally. A to by bylo tak nějak tomuhle auto asi všechno, jako zase je to Lambo, takže prostě Lambo. Není moc co tady říct. Úžasné auto. A co nás čeká tento týden, je léto období dešťů. Za 20 bodů tady máme Rimaka Neveru, tohle auto je zcela nový ve hře a musím říct, že Rimak Nevera je fakt parádní vůz. Myslím si, že je to hlavní tahoun týhle z té série zatím a jednoznačně u mě jako vyhrává, protože po Rimaku Concept 2 jsme potřebovali přesně nějaký takovýhle auto, který tu bude jako nástupce a vypadá fakt Batmobile, vole. Tohle je auto, který chceme. A za 40 bodů je to ID Enduro 2018, to je Ital design, já mám pocit tohle z toho autíčko a jo, je to Ital design a je to hodně, fakt je to úplně jak Lambo mi přijde, ale zároveň to Lambo není. A to si musíte sami vyzkoušet, jak vám to přijde tohle autíčko za 40 bodů. Nicméně auta jsou v téhle sérii úžasný, jak vidíme, jo, samej supersport to je nabouchaný. Potom tu máme závody dobrodružství rally, který si ukážeme hned po tom, co já tam něco odjedu, protože jsem v tom videjku vás pobízel k tomu, jestli chcete vidět můj postup v té hře, v tom rally, anebo ne. Zatím jsem tam fakt odjel jenom tu úvodní scénku a vlastně jsme si řekli tak nějak, co je tam novýho. A sami mi teda napište klidně i sem, jestli byste chtěli vidět nějak jako jak to projíždím a takhle s mým komentářem, anebo jestli se na to mám vyprnout, odjet to někde mimo kamerku, to mi schválně dejte vědět. Bohužel vám na tady to ještě nic neřeknu, protože mi nejde ani auta zobrazit, ani nic jiného. Události Forzaton, za 160 Forzaton bodů tu máme týdenní výzvu a máme si v první kapitole koupit auto HSV Gen F GT z roku 2014, pouze se v něm projet. V druhé kapitole máme vyhrát silniční závod, což uděláme jednoduše, prostě si tady zaktivujeme silniční závod, vyjedete si to. Potom v třetí kapitolce máme jaký? Jo, máme získat 6 hvězd na měřených úsecích. Zase vyberete jakýkoliv měřený úsek a jsou to tyhle ty dvě kamery u sebe. Pozor, ta jedna kamerka, jak vidíte tady třeba, tak to je jenom radar, to znamená, to není úsek, to je okamžitá rychlost na tom místě. A ještě si koukneme na čtvrtou kapitolku, kde máme udržovat 10 sekund rychlost nad 170 mil. Což je, kolik by to mohlo být? Tak 250 kiláků za hodinu, takže taky pohodička. A jak už jsem říkal, tak 160 for za tom budu jako odměna. Tak, jdem juknout, co za to můžem utratit. Takže za 550 je tady Apollo, takže tady to Apollo jestli nemáte, i když bych se divil, protože to je auto, který se dostává na začátku hry, tak za 550 je určitě jedno z nejlepších aut, co si můžete pořídit.
Potom ospalý emoce, jasně, klasika. Mikina s kapucí, tak ta je docela pěkná, tu si vezmem. A ještě je tu za 300 Mustang, ale teda musím říct, že za 550 je tohle to fakt hodně dobrá koupě. A i ten Mustang by šel. Za 3 kila, proč ne? Tak, sezónní události, juknem na to, Arcade Horizonu, tak tady nás nic nepřekvapí, máme zase dva ty kruhy takovýhle na mapě a vždycky je to v jiným tématu, to znamená tam byl chaos a ještě tu bude někde jeden flag tady a to je v driftu, můžete si vybrat co chcete, za to jsou Forza tom body a dostanete body i do festivalu. Potom je tu zkouška jako nejdůležitější výzva tohoto týdne vždycky a za odměnu je tu pěkný McLaren 570S. A můžeme použít pouze M5-kovýho Bavoráka z roku 2018. Potom je tu Event Lab, kde dostaneme Maserati za odměnu a použít na to můžeme auta S1-kový Supersporty, krásný. Potom další Event Lab za odměnu Superkolo a máme tu A-čkový autáky. Jo, já koukám, že venku začalo chcát a mám tady menší problémy s připojením, ale to vůbec ničemu nevadí. Potom je tu cedul nebezpečí, kde je zatočení Superkolem jako odměna. To bude možná problém to pak uploadit na ten YouTube. No, uvidíme. Může na to použít jakýkoliv auto do S2-ek. Jo. Silniční radar, zatočení superkolem jako odměna. Použít na to můžem zase auto do S2-ek. Hele, tady přibyly. Tady ty Alumicraft, hezky, pěkný auto. Dál tady máme měřený úsek, zatočení superkolem jako odměna. Na to můžeme použít zase S2-kový auta. Šampionát sezóny, tu máme v půličních závodech, což jsou tři závody, kde dostaneme miniho. A na to se může použít P-čkovej hot hatch. Ještě nám tu následuje jeden šampionát, který je v offroadu, Audi RS3 jako za odměnu. A S1-kový autáky, na to můžeme použít jako rally. Dále tu máme výzvy, ty si ukážeme za chvilku, ještě Horizon Open, co to je. Tak to jsou online závody, kde vy musíte dokončit vlastní pouliční závod. Za odměnu tu jsou závodní rukavice Horizon a to naleznete tady v onlineu Horizon Open, tady dáte uživatelský závody, pouliční závod, vyberete si třídu, zapnete to, máte to hotový. Ty zbylý výzvy si ukážem během chvilky, na to už jste doufám zvyklí u mě. Měsíční události, tak tentokrát tu zase máme jedno elektrický a jedno klasický auto, kdy v prvním okruhu máme použít jaký fára, toho. Jo. A few minutes later. Dobře, takže měsíční rivaly vám neukážu, protože jak tady léje, tak a očividně to nepřestane, tak vám to neukážu tyhle ty online věci. Ale prostě tady si vyzkoušíte toho Rimaka na nějakým kole, tady nějakýho Lexuse, kdy musíte to kolo zvládnout bez nějakýho škrábance a tak dále. A taky samozřejmě musíte zvládnout čas na dohnání od nějakých rivalů vašich. Potom tu jsou ještě události Hot Wheels, na což potřebujeme DLCčko Hot Wheelsáků. Je tu silnější radar a zatočení superkolem jako odměna. Na to můžeme použít zase auta do S2 a ještě tu šampiona na Hot Wheels dráze, kdy dostaneme Scouta 800Ačko, pěkná rachotinka. A můžeme použít SUVčka v Ačkách. Tak a teď jdem na ty výzvy. Honba za pokladem, šel bys jíždí z hory. Nápověda k pokladu, je to krása na pohled, musíš driftovat bokem, jestli chceš vyhrát zlato. Za odměnu je 100 Forza tom bodu, který nalezneme v té naší truhle. Tak, první věc samozřejmě vezmeme toho Shelbyka, kterýho jsme tam viděli. Tady Shelbyček, já si vezmu možná tady vytuněnýho. A nebo ne. Driftovat se, no, bo nebude mít takový krouták, já si vezmu to vytuněnýho, i když je to čtyřkolka, tak snad to nějak klouzne. A co my musíme udělat, tak je to, že si sjedem tady u sopky ten dlouhatánský driftovací úsek. Já si to vezmu s dovolením jakoby ze zhora, protože nevím, jak mi ten veteránek pojede dolů. Takže stačí akorát tady s tím Shelbykem starším zajet tady ten úsek na 500 000 bodů, což by měl být požadavek na 3 hvězdy. Jo, akorát já jsem netrefil ten úsek, kurně. On je o patroníč. Dobře, tak akorát si sjedem tady kousek a teď si to můžeme zopáknout, ten krásný nájezd. Tak a jdem na to. Jinak fakt jako, asi to dáte 500 000 jak nic, ale
I když je to sice horší auto na drifty, tak si to můžete furt předělat a v pohodě s tím bejt. Ono se zdá, že 500 tisíc je dost, ale ono na tak dlouhém úseku, který je, koukněte, 6 km, to je v pohodě. No, uvidíme no, snad nám to video dneska víče. Při nejhorším počkáte do soboty, no. Tak, já vám to asi katnu, protože asi nebudete chtít koukat na to, jak tady driftím. To je docela oprdu, řekl bych. Takže si když tak ukážem za chvilku, jestli jsem to splnil nebo ne. Doufám, že už to nebudu muset jezdit znova, ten driftovací úsek. Než by mě to nebavilo, ale ta Kobra fakt moc natáhne do boku. Já na to mám špatný pneu, já to vím moc dobře. To mi nemusíte vůbec jako říkat, jo, ale... Ale mám fakt chuť teďkon hrát, jak jsme si ukazovali v tom updateu. Jak to plive ty, pěkně ty vohýnky, jo, s něčím si pořádně zajezdit, to by nemusel být vůbec blbý. Tak, dosáhl jsem skoro 500 tisíc, jo, už jsou tam. Takže úplně krásně akorát, hele, k konci jsem si dal 500. A... Takhle už to tam dodrandíme, poslední zatáčku, pěkně. Ty vole, ojojoj, to vyneslo, ale hele, jak mě to podržel čtyřkolka. A máme to, hotový, bomba. Jsem zvědav, kdo mě šel bym trumfne tady. Co? Aha. Tak, a náš pokládek bude někde na staďáku a já si troufnu říct, že to bude někde ve prostřed staďáku, protože prostě takový středisko tam. Takže si tam takhle zajedem dovnitř a doufám, že mám pravdu, jinak za sebe udělám úplnýho trotla. Jo, dobrý, hele, je tam druhlička. Bomba nádherný. Šopa. A to Forza tom boduje našich. A poslední věci, co si musíme ukázat, vyfoďte v Mulegě jakékoliv moderní maslo auto s neonovým tankem. A za odměnu je tu klaxon, strašidelný dům. Tady. Tak. Vezme si klasičku Mustanga takhle, tak. A máme to vyfotit s tankem Mulege. Tak já vám to pak ukážu, kde to na té mapě zase naleznem. Hele, už tady vidím něco svítit. To asi bude ten náš tančík, no jo. To je ono. Tak. Já ten tank, oni myslí tank jako, jo, jako pumpu, chápu. Máme auto a máme i to místečko. Já vám to ukážu ještě na mapě, kde to nalezneme. Je to přímo jakoby naproti našemu baráku v Casabella. Zase mluvím jak idiot. Jo, takhle naproti je to Mulegé. Ještě vám to oddálím, ať to vidíte přesně. Takhle na té prašné cestě, jak přijíždíte k baráčku. Jo? Tak. A takhle bychom to zase měli všechno. Já vám moc děkuju, že jste si dívali. Zase zmíním, že vám moc děkuju za to, že jsme udělali těch 1000 odběratelů, je to fakt super pro nás. A jak jste mi psali na Discordu, no, jdem na těch 10 000. Tak jo, já už vám popřeju akorát krásný zbytek dne a ahoj.